Connected. User entered your channel. User left your channel. Microphone muted. Microphone activated. Sound muted. Sound resumed. Channel switched. Ahoj. Ale víš, to jsem se z toho vyhrabal. No nazdar. To jsem se z toho vyhrabal a nakonec padne kondor, jako tak já nevím. Kolik tak má Větroň hloubku křídla ukořené? To má necelý metr, že? To je nejhorší člověk, který vznese seriózní dotaz a ticho. Jak který, ne? To ono to není moc zase takové rozdílné, jako víceméně jako Větroně z jednoho období jsou víceméně všechny stejné. Jako. No tak to ne teda. To ani náhodou. Klapkáče mají hloubku daleko menší. No, neřekl bych. No, tak si dej pánky nějaký a změř si to. Dobře, takže vezmeme, myslím, Discus a Ventus, to jsou takové hodně. No, tak zrovna si... Ventus už má daleko menší hloubku křídla. Myslím si zrovna takové daleko menší? No, o dost.
trojkovej Ventusa, a nebo jesky, to už jsou žiletky. Hloubku křídla, ne? No, hloubku. Říkám na hloubce. Už 20 a 19 je rozdíl. User joined your channel. Ahoj, zdravím všechny. Ahoj. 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 No, já myslím, že nemáš tak úplně pravdu, jo, protože sice hloubky jsem nenašel, ale líší se asi o půl metru na ploše. Půl metru čtvereční, čili no, to je... No, to dělá ta odtokovka. Že... No, ale to tak... není moc, jako. Je to na dost... 15 metrech délky. Já když je vidím na život jera a rozkládáme je, tak to vidíš, jaký jsou to špejlata, ty klapkáče vedle toho. Protože to je to není ani 10 cm na té hloubce. No ale to je dost, samozřejmě. Rozdíl ploše 9,53 no, proti... 10 cm to je hodně už. Proti 10,16, čili asi půl metru, jo. Půl metru na 15-metrovém no, rozpětí, to není, kolik to je. Vem si ty moderní klapkáče samozřejmě. Beru trojku proti dvojce, jako, protože trojkový diskus není. Co trojku? Ventuse proti dvojce Ventuse? Diskusový. Diskus není trojka. No a diskus má větší plochu. To má o půl metru asi. By musel stahovat nějaké pere. Půl metru na 15 metrech, no kolik to je, kurně, to je na 5 metrech, když bys to bylo 10 cm, to není no ani to 10 dělá, cm. To ti dělá ta odtokovka, no. To... Ale to není, to no, není ani 10 se, cm hloubky. Já se s tebou nebudu hádat samozřejmě. Na těch 5 cm, jako. Honzo, chce tě vyčerpat ještě před startem? No, já nebudu na to naspekulovat. To nevadí, jenom říkám, že nemáš úplně pravdu, že to je velký rozdíl, jo? Říkám, to asi 5 cm. Jo? Vidíš tu intenzitu, jak tě snaží se vyčerpat? Zeptej se jeho, jak má ukořenou velkou šířku. No. A bude ticho. Co to zkusit?
Víš, já jsem ti říkal, že bude ticho. No je ticho, já říkám, jak to zkusí. On nemá šupler. Čau. Ty kopečky fungují, nebo tam opravdu nebylo? Bude tak velká sláva, že se to určitě dozvíš. A nevím, kdy se na to podívají, já bych to udělal tak za 10 let možná. Víte někdo, kdo ten macek je? No, macek. To je sice takové hodně americké jméno, ale
Nevím, no. Vypozorovali jste minule nějakou změnu v těch vlečných, bo mi to připadá stejné, jako, že by se pohybovali nějak líp. No, já jsem čekal, že když bude plný server, ale což teda nebyl, že se objeví dvě lajny, ale nevím. Ne, ty dvě lajny to není ono, to jste si tam špatně vyložili, já nevím teď, jak to tam bylo přesně napsané, ale to není o dvou lajnách. Dvě lajny by musely být nadefinované na letišti, protože letiště jsou hnutí široké. No, takže ničeho jsem se nevšiml. Jestli se nebylo, třeba Freidland měl původně 125 metrů, teď má 80, ne? Což je celkem rozdíl, jo? Což je právě ta jedna lajna, která by tam klidně mohla být, že? No. Ale možná se pletu. Dneska jsou větší mlčky. Taky níž. Níž? Jsme vůbec měli odletovou výšku. Tak to snad celou výši, 15 dní. Ne, ne. Letiště má takových nějakých ani ne 150 metrů. A mrážky mají 1250, jestli se nepletu. Jako fakt? No, čili sečti si ty dvě hodnoty. Já mám teď 16, to jsem v mraku. Zbírat vody? Ještě ne. A to je ten nejvyšší mrak, co tady je. Ten, co se sype, jo? Jo, jo, slepý ten to vy nejlíp.
No, Martine, už nejsou 16-stovkové. No, tam, kde jsi točil, tak 1460 a musel jsem ven z toho. Já jsem z toho učil v 15, no, ale víš, to není. Musím teda odmítal na rychlosti. Nebude to točit tášku 6050 metrů, ale 6075, kurník. Zásadně změní celý tásk. No? A odporúčam nachytať aspoň 20 trestných bodov, aby ste mali 15 000, 1500 na štartu, to sa vyplatí. Proč mi tu na obrazovce Eriku vyskočil tvůj nickname s TeamSpeaku? Protože to TeamSpeak dělá prostě. Už zmizel. A my si vedel, kdo hovorí. A tak to jo, to jsem rád, děkuji. Mě to nedělá. To jenom některým, to vyvoleným. Myslíte, že v reále neodštartujú task, lebo v reále majú povolený odlet 8000 feet? Vždycky, aj keď sú v základe v 1400 metroch, to ako neletia vôbec. Idú na pivo. Niekto říkal? Nie, ale jak to všetci bojujú za tých 15-stoviek na štarte, to je najmenší problém dnešný task. Ja si to také myslím. Horšie je to, že kopce na trase majú 13-14 stoviek. Tak nad kopcem a snad budú trošku vejšť. Áno, vidím, sú asi tak o 20,7 metra. Byli nad kopcem, a kdyby to bolo nejaké rozsáhlé pohoří, ale tady žádné rozsáhlé pohoří není. Vidíme. Marendo, jsem se ti tu nasral, jo? Slyšel jsem tě šustit pod sebou. Já jsem se na tebe díval, neboj se. Jako jeden kopec nezvedne základny, jo, jakože zůstanou víceméně stejné, jo. A jo, jako terén se zvedá, jo, takže to kousek už bude. Sa aj na hodinky kondorácké pozrite. Špekulovať dneska 2 hodiny na štarte, pri západe slnka, že vraj sú najlepšie stupáky, som počul. Thank you.
User joined your channel.
Jiro, ty jsi neodstartoval ještě. Teď jsem odstartoval. Teď. Miro, říkám. Ne, neodstartoval jsem. Luboš taky ne. Tak ještě máš moc 2300 let. Já jsem šel z nějakých 1350 jako. Doteď jsem si škrával o těch 1300 aspoň. User joined your channel. Čau. Ahoj. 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 To jak to jde? Jde to, ale kde to? Je to zajímavý. Musím dnešní otázky se teda pochválit. Máte vtip.
Zdenku, já se přidám, chceš? Můžeš. Nemáš to nějak privátně zaplacené? Ne. Tak ti to vypnu, dole. Dobré, dík. User joined your channel. Zdravíčku. Ahoj. Čau, čau. Ahoj. Thank you.
Čau Eriku, kam spěcháš? Domů. Preč z tohto rozpadu, který točíš, prečo? Ho začalo, určit ještě nebylo, ale potom... Ale on to dělal. Nadělá se tam nový? Nedělá. No koľko točíš pre tú srandu, keď dáva? Točíš prácu. Točíš pesa. Čo tam máš, Honzo? 1.8. A ty? Vojku. Teď taky. Našel jsi to tam dole, Miro? No. Musí dávat snad od země. Dnes to dávají pod zemí. To si hovoril aj včera, jen připomínám. Kdo? No ty. Já? No, akorát byli daleko. To si byla překvapená, keď dal někdo pole. No, a prešlo 15 minút a bolo to tam. Ďaleko, to mrakuje. Ja som ani pole rád nemohol, ako. Ani pole sem rád nemohol. No, vidíš to, a teď je ti to líto, vieš. Tak som sa tešil, no si to vynáradím dneska. Môžem ti povedať priemerku, ktorú si mal v čase odpojenia, keby si chcel vedieť. To je úplně jedno, jako nebyla moc, bo já jsem tam měl ztrátu hned z začátku. Lehce cez 50. No. To bylo ve stoupáku, já jsem měl nějakých 15, jak mi to padlo, jo? Možná i víc.
Dnes bude asi fungovať jedine kovalského štýlu, od mraku k mraku. A myslím, že to bude spíš takový ten přízemní styl. Ahoj, zdravím všechny. Ahoj. Ahoj. Čau. Čau. Trochu díra Martina, vej? No, sleduju, že ten hřeben se celý vyčistil. Jako. Díra, nedíra, hlavně, že se natírá. Já jsem právě uvažoval, jestli nezatočím, ale bylo to slabé, jako teď ten mrak. Jemu to nevadí, on má lesku, on má dvojnásobný taký kozák. Bude nějaký 8 metr stej. Ale pit ho statečně tlačí se divom. Jo. Marťa, si aj teplice sú po trase, tak tie, že tam budeš predvádzať to z toho videa. Ja nikdy nemám čas tolik točiť. Ale je to tam, jak som to značil, ako tam to pole, tak to vím. Bol tak nízko, že si to podľa cesty mohol spoznať, takže... No určite, aj to okolí ako tam. Ide na hřeben na besnú svahovku. Jo, teď poletíme až k Martinu na tom. To bude v pohodě. Jo, besná svahovka. Čo si si bol nanosiť hlinu cez deň, Maťo, na tú trasu? Si si urobil svahašam. Som to tam uplácal lopatičkou. Ty vole, to muselo byť Tatroviek plný. On má mané, ako on Tatrovku vymenil za chlapa. A má nejaký divný ksik, ako tam je nejaký pes na to, nebo čo. Tento tam na konci, co to je? To je rozpad nebo chmura? Kde myslíš? No nevidíš tam, to je spíš rozpad, ale... Chmura na levom krydle, to zbožňuje. Myslíš ako tam nad vrcholem? No. Neviem, je to nejaký tichý upadky. Vidíš, ona to už bude zá, jako. No a co mám dělat, jako? A ty jsou někde jinde než o to, co? Pít nějak leze nahoru. Jak to dělá? Nevím, asi to kreknul. Stáda. Hlou ze skleze dolů. Jo, vidím, vidím. No, je lehce to tu dýchá. No, uvidíš, odletíme, tak za chvíli tu bude mrak. No bylo by to super, kdyby se tu něco utrhlo. Ty vole, to víš, že tam je mrak, Zdendo. Podívej se za sebe vlevo. Aha. Ty krávo. Mraky jsou nevypočítatelné. Kdyby to dvakrát dávalo, to se říct nedá. Ani ta nula to není. O, jsem tam. To je zmenšené opadání.
Eriku, měním kameru asi. Máš lepší? Má lepší, no. Má dva prenosové vozy, môže ti povedať názvy obidvoch. Jo, tak sem s ním ja. Počas tásku niečo sa neprivoláva, potom ti ich povie. Jeden je man určite? Ne. První je Finnish TV a druhé je Outland TV. Aha. No tak si to bych sem jel jako. To ještě tam nejsem. I dneska jsem nevyčešte. Ale tam je za autočákem nějaký mrak. Za kterým, za druhým? Za třetím. Cedo. Ovečko, ještě můžeš jít na reštart. Ne, už ne, už na to seru jako. Jsi pěkně o čtvrté odštartoval a okolo 6. večer doletíš. Zas 6 hodinové video. A v nějakém autě. A už tam někdo... A kolik máš sledovatelů? Já vím, kolem 130. Ty vole, tuhle partia jak cip. Kde? Na prvním. No, tak tady jsem ve šestově. Já už tě vidím. Hej, no můh nahoře. Já vím. A tu je asi více z tou páku, tak každý točí tak nějak divně, jo? Teď na to kašle, jde na slav. No, jako tam ještě je. V těch šestistovkách i dával, jako jo. Šmírak, pouši. To musí šmírovat, myslet, ne? Se šoupe ten stoupák. No, točím ze slabné ze Siri, ty vole. No, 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 on se šoupe prostě. Jak může jí šoupat? Stoupák. Takový šoupací stoupák, no. No, tu jsou dva mraky v sobě. Možná tři, jako to tu prostě točilo chasalí a každý jinde. Se podíváš, tu vedle točí někdo další. Tam je pít, on tam šel vedle. Ale nezdá se mi, že by tam měl něco silnějšího. Je pěkný stoupák, jako, jenom prostě šoupe se, no. Někdy to prostě spadne a už to vleze. No. Jak to najdeš? Šoupací, no. On je tady taky TBC. Bacha, to nachytíš. Thank you.
tam se zase šoupnu. Zase někde jinde. Jo, jo. Asi má dost. Zasabral. Tak se podívám na kousek dál. A kolik ještě, ať vím? 16 stovek jsem tam měl, ale jako ten druhý je níž, víš? Tak... Ne, já myslím, jako kolik se posuneš dál, víš? To nevím, asi o kilometr o dva. Jestli už ho, pane. Že tu asi 3 nebo 4 mraky rozpadly před tím otočákem. Jako. Jeden za druhý. Šup, šup, šup. Takový rozpad a teď budu tak vysoko.
Tak, Kondor vidím. No pěkná. Co ti to spadlo? Jo. Už zás? Jo. No, to je na hovno. No to, co mi udělalo i včera, jako. Tak, nevím. Super, jenom ty. Nemůže to být tím internetem? Ne, já tuším, že to je asi ovladačem grafiky nebo něčím takovým, ale... Jako, nevím. Podívám. Tak si soužijte, já mám co škrtat. No, čau. Čau. Tak jo, ahoj. Čau. Ahoj. Čau. Ahoj. Jirko Hlub, máš tam něco? Důlku. Teď to vypadá, že jsem něco naklep. Či já to nemůžu najít. Jde to s větrem. A kolik máš? 1-1. To se máš teda. A on znetočí pod 3 metry, tak 1-1 mu nehlas. Jirko, ani ťuk pod tebou. Hodně to snáší. No jo, ale ani to nebrnkne tam. Mám 1-4. Vidím v závětří nějaké sebevrahy, tak já se přidám. Thank you.
To je Tomášik, co tu zvedá. Našel jsi něco, Honzo? Opírám se do kopec tady. A drží? Měl skončí kopec, tak já taky. Já jenom jestli ten kopec drží, jestli to funguje. Ne. Jo. Tak můžu jít spát. Už jsem v lese. Jsou tam hřiby? Nevím, kabinu mám pod zemí. Pánové, já se loučím. Dobře, doleďte a... Čau. Ahoj. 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 Čau. Zdenku, kde jsi? Jak se dáří? Jezdím po zemi. Jezdím po zemi. Tak si ti po zemi jezdí. Tím hezky. Takže od toho jsou auta. Jo, jo.
Aha, Romano, nehoda. Nazdar. Už mě doletěl? No jo, ale tak ty jsi tam nahoře. Tady dole mi to asi nevezme. Pač to přelezlo. Někoho jsem tam viděl jest po těch kopičkách. To seš ty, Honzo? Jo, jo. Jseš tam dole. Ale točím. Tam totiž seděla Novy pod, si pod ním. Krešla? Hmm, taky mám, čo. Hračínsky to utopil, utavil.
dva crash. Tři sedly. Ukam, takže bude úspěch dole. Já už taky sedím. Ty už taky? Taky. Tady točila asi 10 metrů nad tím rybníkem, nebo co to je zíkem, ale myslím, že to nedala si. Dojíš, tak se mějte, já se chvíličím, ahoj. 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 Přesto pošlí GCčko, jo? Ahoj. Jasný. Boši, vidíš mě někde, já tě nemůžu najít. No, seš dole, půjdu na prudo. Aha, když tě nemůžu jít. Aspoň tě neohrozí. Taky jsem sednul, loučím se, ahoj. Ježiši, Tome, čau. Ahoj. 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 Je to silný kafe, no. Já jsem si říkal, že budu jediný, kdo má dvě pole v této soutěži. Jo. User disconnected from your channel. Že si vypísali internu minisúťaž s Tomom. On už má tiež dvě, myslím, že? No, tak ale neviem, či ho prekonáš, už len posledný deň je, tak makaj. Ty aktuální situace tomu nenahrává, jako. 1580, ešte to leze a 3 metry. 3-2 dokonce. Nech toho. Musím vás podraždit trochu. Podraždit. A už máš dokos, lebo ja hej. Dokos mám na druhý. To mám aj ja, to si teda moc nezískal. Tak ja som potkal teď všechny ty, co si odpojili. Ja som od začiatku ťahal Holanda za sebou za leštvorkou a vždycky bol bližší. Tu som ho teraz vypiekol, som urobil detour 90 stupňov a vyšiel rovno. A skončil podobnou 500 metrov. A už sedí? Len sa vracal od otočáku a ešte tam nebol, tak typujem, že... Jasné.
Macha na partizánov, ste na kľaku. Doufám, že mi nezostrej. Dneska to je poslední den? Až příští týden. Na záver lahvodka a tečko. A beze mě. Já budu mít AAT-čko kurva někde na tým, na Slezské hartě, vole. A už víš, kedy poletíš? A víš, či sám? A víš, čtvrtek, či já to chci dneska teda oficiálně... No a kedy to tam chceš dát? Jako v pátok to tam chceš dát? Že čtvrtok som letěl, alebo? Však je týden čas. Dneska letíme. Tímto vám oznamuji oficiálně, kdo chce, ve čtvrtek o 20 hodin letím. Šestý den, sedmi? Sedmi. Ten poslední. Tak kdyby někdo chtěl. Já mám ráno, já můžu, já stávám ve tři. Já mám štěl ve tři. Myslím, že maximálně ve tři stávám. Tak vám to pustím o 11. večer a o 3. můžete jít do roboty obidva. Jo jo. A vyřešené. Pobavné. Jaká svěža, prídeš do práce. Ještě valí o očích. Se budu trápit s letadlem a pak se budu trápit s autobusem. A budeš kopat do autobusu, lebo nebude pípat vario. No. Tak ryš, já se z toho vypadla. Ty nemluv. Jedna dobrou radu.
Nazdar. Čo? Či som ti pekne zamával krídla? Jo jo. Co se narodila? Najväčšia výška to je iná súťaž. Tu sme zatiaľ iba na najväčšiu rýchlosť. Škoda, že? Handlová, no. To nemám zrovna dobré spomínky. Ešte si tam môžeš odbehnúť do sektoru, keby sa ti málilo. Ja viem. To sa radšej vrátim zpátky k tým turčianským do toho zatačky. Máš ju naštudovanú. Jo, vím jak na to. Chod pozrieť, či to je stále tak pohrané, alebo... No, měl štěstí, že tam nepotkal žeren kamen velký. I když to bylo uhrabané, že vlastně. Takže teoreticky ne, no. Mě se nechce točit proti tomu větru. Tak je to cvahu. Proti větru. Pokračuj na východ, tam je potom tento chopok, tam si nabereš 2300 na svahu, možno to budeš mať domov. Klesáky sú dneska silnejšie a širšie ako stupáky. Kinova točil druhý.
Ahoj, Jirko. Haló. Vidím tě. Jsou podmínky jako dneska v reálu. Jsi dneska lítal? Jo, jo. Od nás si nedoletili. A David Mach zase tam máme, myslím, 690 nebo kolik tam měl. Ale měl změnu tratě. A? Ne, co jsem tam zahlít. Musím vám se podívat na Šimona, ten dnes to zaletěl dobře. Já mám pocit, že nahodil Unčena. Říkal, že ne. Tak to mě nevychází. Myslíš, že jakože nahodil motor, jo? Jo. Však byl taky ve vzduchu, ale tam lítal z Braslavic, myslím. Tam letěl mě dlouhý a nedal to tam, když jsem šel sem. Ten portman je Magor, člověče. Proč pak? No ale s ním už mám zkušenosti z minula a... Asi se srazíme. A Tomáš doletěl. Vím, vím. Za 6 hodin na nějaký drobný. Za to já jsem se netrápil, do letiště mi stačilo. Thank you.
uchlaci. Už jsem si líznul. Ahoj, dobrý. Nic moc. Nedodržuješ odstup. Jsi nějaký chytrý. Máš na hubek? Nemám. Jsem sám v přeplněném letadle. Vyskokryt. Pohodlně první otočák, dobrý teda. Máš velkou svačinu? Mám. Tak to je dobré. Ale chci ve 12 spát, ráno stávám, tak nevím, jestli nesednu dřív. Přidej. To už se sichruješ, viď? Jak to myslíš? Já myslím vážně, že musím svát ráno, zase odjíždím. To jsou vejblovy. Tak víte co, já to dolítnu. Já říkám, že to dolítnu. To jo, a až sedneš, tak řekneš, že jsi musel jít spát. Jste mě nepomlouvali, že jsem si to vymyslel, abych mohl sednout. Jestli to stejně myslíme. Ano. A je třeba tu vymluvu mít připravenou dopředu. To by mohl říct třeba Radek, víte, a kvůli to furt dá, no, kdo mají se nedaří. Já bych neřekl, že se mu nedaří, jo. Mě to taky takový jeden čas spadalo, ale co jsem s tím udělal? Myslím, že jsem změnil grafickou kartu. To bylo ještě na starým počítač. On ji nemá zase s takovou dobrou. A on tam šaší s těma ovladačima. Jo, pokud hokus. On tam má spoustu her a každá hra chce jiný počítač. A jinou jiný hladáč. Vím, že na aktualizace to dělalo. U ty grafické karty jsem to vymazal, dal jsem tu původní a pak to bylo dobrý. Mám takový, že tak bylo.
Kolik máš, Miro? Zatím se jíba ustřejím. Do kresla. Tak to jsem ti skočil na špět teda. Hanzi, poteším ťa, Miro štartoval posledný, si rád? Ja som rád, že žijú. Hanzi, ale dáva to tu na poď. Takže už som tam vlastne smrť. 1-5, dáva ti. Prosím vás, nehovorte Hanzovi, stupá ti po 2, tie netočí. To už je jo. Jedna z 7 literovaných. Ale celkem riskuje. Kdo? KMIčko. Je tu přilezl po zemi. Na chvilku přijde Erik. Tak ti by se nestalo, kdyby se všichni posedali na tom Ačku, Bčku. Jednou. A kolik vás tam je? 4. Tak je tam Roman, ten zas padluje. Teď se to učí. Zítra Kulíček odešla až nějaký cizinec a já. Takže 15 tady je. Poprvé zotočím 2-3. Úspěch. Já tak, já myslím, že to je nejméně, co stočíš jako. Tak spěchej, víš, že chceš jít spát? No, chce jít spát a ještě přijde na pozdější server, že? Jo. Mě zlobíte. Vůbec ne. Zlobíš sám sebe. A to kvůli vám doletí, abyste to neřekli. Musíš padlovat tak, Roman, se směrovku. Oni stejně řeknou, nebo? Hanzi, nerouhej se, jdeš první na druhé, jo? Ano. Tak se nerouhej. Ale už tam skoro budu. Nevím, kde jsou sice kluci, ale se jí patá. Ti už jsou na dokluzu.
Já jsem startoval hodinu později. No, tak to máš tmu za chvíli. Právě koukal na hodinky, tak jsem to nevrlej taky. 3 hodiny už tady mám. A od druhého točáku to přestane dávat. Ty jsi už nedojel, jo? Ty jsi šel stejně ke konci. No jasně, já jsem šel první a ty poslední, ty brba. To je bezvadný. To je klasika. Bože, přiznejte se, kdo šel poslední? No Luboj, ty sám to říkal. Dneska je to lepší než kreš. Už jsi v cílí nebo co? No. Bylo to tam hrozný. No ne, že říkáš, že je to lepší než kreš jako. No ne, tam pod Jirkou Holubovým. To bylo, tam to bylo hotové v jednu chvíli. Ano. Prosím tě, když už mě dohnal, cinkni si ten prostůrek tam u ty trojky. Ať se to nějak eliminuje. Ten už jsem se jednou cinknul, ne? Děkuju. Nebo aspoň mráky, Lubo. No, to ten prostůrek by byl lepší. To by se do ní muselo něco vyhrabat. Tam můžeš přiletět po zemi. Jo. A budeš se jednou dohnout. Ale myslím do těch mraků. Jo tak, no tak sedím do toho prostoru. Nebo nesedej, zatoč tam. Ne, děkuji. Už to tu dneska jednou zaznělo. Dobrá rada dan zlato. Co? No dobrá rada nad zlato. Miro, ty mě taky držíš dneska pěkně. Já? No, samozřejmě. Uvidíme hrozný na koně. Tak mi řekl. Já počkám až na koncu.
To byla záchrana na dnu. Tak CG. No, ještě se to nedrží. Ty to tam zde máš? Jo. Jenom to vycentrovat. No něčem se plácám. No než jsem to chytla, měla jsem 850. Vidíš mě, já tebe ne. Zatím jo. Thank you.
Nevidím. Já už jsem dopředu letím. Hans. Nazdar. Čau. Jsem vysoko, viď? Kolik máš? 12 pade. Co? 12 pade. Krásná výška. Tady výš. Dává 2-3 a víc. 17. A ještě dále. Ale základní. Váku. Už máš dokol. Co? Že už máš dokol. Ještě ne. To ne. Ještě jako jich 150. Chceš přijít dvěra pode mě? No, idem, ak můžem se zaradit. Ať mi dovolíš. Ty jsi tam dělal karavinu, že jsi šel zpátky po otečce. Tři metry to dává. Už jsem měla strach, že bych No ale už to slavně hlavně, nie? Všetci si už preč. Ne, je to furt tady. A už jsem preč. Na svahu. Martin, Martin Cebra! Čau! Čau! Dává ti to tam něco? Ty 3,5. Fakt? Thank you.
Riku, tu z té strany je ten hrbol, že? Na dokluzu. Ty už jsi na dokluzu, jo? Zase. Tak zase, už, konečně. Co? Konečně. Tady už jsou všichni, Kine, Erik. Oni už jsou doma všichni. Všichni jsou na dokluzu. Všichni už jsou doma. No jo. Jen si buďte. Martine, říkáš 3,5, je? Jo, jo. Tady nahoře už je to trošku méně, teda kolem 3, ale... V těch kopcích je to docela nebezpečný.
Že jo, viď? Jsem s tom nějaký zmetený teďka, kurikám. Vrchem. Jestli máš bivak, tak tam s tebou šlení chodí. CG všem. Martějs, ještě, že máš ty dvě polety, vole. No, teď jako přiletí zbytek, to znamená, zítra bude v rudém právu inzerát, prodám licenci Condor 2. Jo. No vidíš to, u někoho jeblo. Jsem v pasti. Pasti vedle pasti. No. Všechny mám nějaký hlavit. Tak, jdu si zafajčit.
Ten je pěknej.
A Vodek už je další dobu doma, akorát teď jsem si všimnul, jak je dobře zaletěl. Marťas, to bylo těsně dneska. No jo. A vám se, Hans se trápí. Cože? Ty se trápíš dobře, Hans, dneska, co? No trápí, no. Myslím, že to říkal hned z kraje. Teď se trápí, no. Až do ledí, tak se budou trápit všichni ostatní. Tak. A Jirko, CG? CG. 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 Jsem tam dal ty stromy. Miloš. Určitě. Jo.
A Jirka, je tyž doma, druhý. No, díky. Cege. Taky cege. Taky cege. Hanzi. Taky. Zdena. Taky. Se nám tu začínáte scházet nějak. Cegečko. Míro, gratulace. Tak díky. Taky Míro, cego. Tak jsi to všetřím a já gratulujem. Nezapomeň na podvozek. Cego Míro. Ano, ďakujem. Aj tebe. Díky. Který to byl dneska den? 6. CG Martin. CG Martin. Gratulaci. Taky, cego.
CG, Lubo. CGčko. Pěkně si letěl. No a to si říkal, že budeš polí. Tak jsem se trápil. No, já jsem tam malé dvakrát skončil. No tak ale, to se ještě byl vysoko, já jsem se po tebou ani nechyt tam. Já jsem taky malem skončila. Pod tebou, Jirko, holub, nebylo vůbec nic, tak jsem se vrátil na kopeček nějakých 750 nebo kolik a znovu jsem se tam chytal. Pak jsem se já zase chytal se Zdenou. No tam jak si přilít pod nás, Hanzi, tak tam my jsme byli úplně nad špičkama korunu. Teď na dopluzu. Ne, tam jsme se chytali. No, to už byla brnkačka. To bylo nafouknutý, tam to šlo. No, my jsme tam ale škrtali špičky. Já byla ještě po kousek níž než Jirka. No, ten byl novej. Dobrou. Čau. Dobrou. Čau. User disconnected from your channel. Taky se loučím, dobrou. Dobrou. Ahoj. Dobrou. Taky dobrou. Ahoj, dobrou. A já těž. Tak, čo letí tě do letě, všetci? Ten portman, člověče, to je opravdu, to je střelec. To je snad fotr se synem, 2P, 1P, ale to jsou kaskadéři v kroužení. User disconnected from your channel. Ty vám tam ser. Riku? Kurňa, já jsem místo exit dala restart. Co s tím? No, malá musí to mať uložené. Já si myslím, že hej. Já myslím, že to musíš letět znova. No, FTR-ko je uložený, že jo? No, ale s FTR-ko je něco, co udělá. Uf. Vidíš, Zdenka, na co se ponáhláš? Ne, no tak jsem klikla blbec vedle, no. Jsem se ohlídla po psech, musím s nima. CG, Petře. Je to s náma, Peťa? Nevím.
Rudo, co go? Díky. Čeká Rudo. Čeká Rudo. Jo. Kolečko nedáváš, Rudo? Zbytečný. Rudo už ani nevie, že sa volá Rudo, tak na neho nehovor, že Rudo. Rietna K, napríme si. No, vidíš to. No, ztratil sa. Já mám dojem, že jsem letěl s tím kolem venku, když já ho otevřel. No, ale přitom jsem během letu jsem se koukal jednou, tam nebylo. No, tak já nevím, možná. No, uvidíme. Rudo, keď dáš vonku, tak to hučí jak svině. Sa nemusíš ani pozerať, stačí zo párkrát stlačiť podvozok a to počuješ, kedy je vonku, kedy je dnu. Ale vlastne ty to nepočuješ, lebo lietaš to svoje smutné vario, od ktorého ťa otováram 12 rokov už. No tak docela to šlo, až na tom třetím otočáku som sa zachraňoval asi z 800 metrů. Si to tam pípa jak EKG pripojené. A už iba to už toho by som dal pole z toho zvuku. Sa smeješ, Marťa, skús jeden task dať a zapni si negatívne vario. Vyskočíš počas letu. Ja vím, proč ho nemám. Tak z 858 metrů jsem se zachraňovala v tom místě, Hanzi. A ty tam kde pípaš ještě jako? Dôležité je, koľko si mala nad terénom. No, říkám, tam jsem brousila špičky. To ono má show Condor IGC, ktorý ukazuje výšku nad terénom. To mám teďko na Condor klubu a byla jsem tam fakt jako na hraně. Tak vieš, no, keď si bola nad kopcom 1300 metrov a mala si 1302, tak to je nebezpečnejšie, ako keď si bola 850 a terén má 500. No nemiel 500, tam miel víc, než som byla. Ja som byla pod terénem a chytala... Pod terénom si bola, tak už tomu rozumiem. Chytala. Ešte to tam bylo vzadu. Ty máš vetroň kombinovaný s ponorkou pod vodu a pod terén. A mala si periskop vonku, aby si vedela, kade leteť. Mne je to všetko jasné. Kvakino, bacha na zemský jádro. Ste blbý. Tak ty si povedala, že si bola pod terénom, no tak ako... No skoro jo. A jak bylo... Chytala som tam špičky. Jak bylo v Austrálii. No, tam jsem nedolítla. Tyrko, zastaň se mě.
Jirka radši útek. Marci, nejaký krydel kamy, lebo mi poškriabeš kabínu. Ja zničím na hybu. No je to na Kondor klubu, takže se můžete podívat. Marťajs? Ano. Jsem si pustil ten čtvrtý den tvůj, jo? Co je s ním? Proč jsi vpravo nebral tu novou chmuru? Můžeš mi to vysvětlit? Já už se nepamatuju, co bylo čtvrtý den. No, jak jsi zadrbal pole? Jak jsi byl pod terénem? Musíš upresnit, které pole? Pod terénem, no. Pod terénem, nevím. Tam ty zkroutil Mergry. A tam se ti dělala chmura. Ty jsi na ní čuměl, ale že to bylo kousek od toho. Ty jsi šel tvrdě furt dopředu nějakých osmistovkách. Na smrt. Nebudu to lamat, kurva, o 90 stupňů. Viď, no. Když to bylo kousek, musíš jsi přímo hrábnout na tu chmuru, která rostla teda. Která se udělala, až jsem byl vedle ní, no. No, ano. Ne. A nechtěl jsi. Kupředu, zpátky ní krok. Tak, ano. No keď ste si všimli, že dneska vám to nepísalo texty, že vítaj na letišti a tak ďalej, to neviem, či si niekto všimol. No. Tak to je špeciálne vydaným pačom, po ktorom DSLper prestal s tým komunikovať. Mhm. Takže zase čekáme o Prahu nebo nieco? Tak neviem, ako ja som písal Hicimu, ten mi neodpísal, tak neviem, že či nie je doma, či išiel s rodinou zase, lebo on väčšinou na Facebook dáva, jak chodí po kopcoch s rodinou teraz v karanténe. Jo. A páč ten by mal byť, na vyriešenie toho prihlásenia sa do spektátor módu a shodenie všetkých kondorov naraz. Ježiš, to za súra lidi nebude myť pečná. Ale když počkáš Hanzi 14 dní, tak už bude ano. Verze 3 a úplně perfektní, jako jo. Ale tak já to sleduju na rozdíl od jiných, takže mi to problém nedělá, ale vždycky vidím, když začíná nějaký závod, ty šílený zmatky. A přitom to je i v briefingu napísané, takže no, dá se to aj o 7 nachystať. Ale když člověk přijde včas, tak to stíhá. No tak kvakino, dneska ty s těma základnama mraku, jo, no. Taky jsi byla zmatená, bylo to na briefingu, že jak jsou vysoko základní. A byla zcela udivená z toho. No, protože já to neumím číst z toho. No, z briefingu sakra přečte, že jsou základní 1250 metrů. Já to neumím číst. No tak to je pak, to je těžký, no. Však ti to dneska Radek vysvětlil. Radek? No ten na teba mluvil. Ako sa ráta výška v základe? Na briefingu máš napsanou výšku vítr a výšku základen, směr větru a tak dále. A výšku a základen si vyrátaš tak, že k tomu prirátaš výšku letiska. K tomu údaju, ktorý je na briefingovej mape. Môžeš si pozrieť teraz briefing. No však to ti vysvetloval, však na to si mu odpovedala, takže si to musela počuť. Keď si teraz otvoríš briefing, tak prečítaj si to číslo, ktoré tam je. To klobase? Presne to. No vidíš, a tohle mi nevysvětloval, co mám z toho pochytat. Cloud v base. Jak ti to dneska hovoril? Ale já anglicky neumím, rozumíš tomu? Tak, na anglicky číslo 1250 tam je. No. Ale já vím prd, co to znamená. Ježíš Maria. No. Já jsem asi omylem poslal ten soubor dvakrát, já jsem... To nie si sám, Rudo. Prvé, čo ja robím, je triedím tých, čo pošlu 7-krát. Už nemusíš 7. den letieť vôbec. Zatiaľ som mal rekord, jeden človek poslal 11-krát, ale podotýkam, že z toho 4 boli zlý deň, sa netrafil. No. No tak to...
To se mi nestává teda. Eriku? Ano? Viděl jsi Jerryho výsledky dneska? Už to opravoval, on tiež stiahol blbý dátum, on je mimo jak. Stáhnul duben, ja som mu volal a on chudák zrovna byl na záchode, čo väčšie, tak to řešil z hajzlu. A omlouval se stokrát. Jako. Tak vieš, ako odstavil kamión, stiahol nejaký dátum, videl Kondor DK a urobil výsledky. No. A Jirko Němec, ty bys na tom viděl teda bejval, jo? Jirka si tam spisuje reč, ktorou si ťa vychutná. Jo. Tých dnešných 10 minút. Čakám stále, už tu mám nachystané kafe k tomu. Já bych mu připomněl to Dutiero, s kterým letěl. To je mi jasné. Já jsem teďka přišel. Hanzi, ty jsi už doletěl? Co? Já tě nemůžu nalíst. No proč jsem, Jirko, letěl jsem bez vody, ty vole. Proč mi taky? Kolik musíš nic říkat? Víš, co bys... To jsem ti říkal. Zítra řekni manželce a ti vždycky sebou dá něco k jídlu, protože k večeři, protože ty nevíš, kdy přiletíš. Tak se ani nenajíš. Buď rád, že ti nehovorí, nech ti chystí snídaní rovno. Prosím tě, na kolikátý místě seš, Hanzi? Eriku? Ano? Můžeš udělat pak pro mě celkový výsledky. Já bych ještě Jirkovi zavolal potom. Prosím, takový předběžný, jo? Po dnešku, to nevím, jak se ta tvoje židle, jestli se nebude houpat. Jenom takový, víš, abych mu ještě stačil cinknout. Hanzi, keby som mal všetky IGCčka, ja by som rád ich robil hneď. Nemusím sa tomu venovať aj zajtra, jak debil na dvakrát. Však to si tam prirátaš. Prirátaš si dnešné ku vašim dvoma. Budeš mať dve čísla a môžeš hneď telefonovať. Tak, sme všichni doma. Jo, tam sednul, Landek. Tak co jo? On už tam je, dlouho. No, tak můžeme jít. Dobré, tak já se rozlučím. Dobrou noc všetkým. Čau, Miro. Jo. Čau. Měj se dobře, Miro. No, mějte se všichni dobře, čau. User disconnected from your channel. No, prežili sme deň určený špeciálne pre LS-ky, mine LS-kovi. Áno, to už je, ale kolikátej človeč, takhle LS-kovi? No, prvý, ktorý mal tak nízko základne, o to ide vždycky.
Pepčo? No. Ty ještě letíš? Jo. Už máš doklus? Ještě ne. Ani nevím, jak letí ostatní, protože mě to spadlo a jsem odpojený od toho. Takže od internetu. Takže ty letíš off? Jo. User disconnected from your channel. Eriku, mám prosbu, neposlal jsem tam prosím tě náhodou den 5 místo den 6. To keby som vedel, musím dať stiahnuť IGCčka najprv. A Ruda tu je dvakrát.